Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. 5. 79. 1. 39. 34. 14. 47. 38, 40, 80, 52, 30, 60, 55, 64, 11, 9, 77, 74 a číslo 67. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 3, 6, 2, 7 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.